mantik nový biznis, rozjíždím biznis, poslední rozloučení na hřbitově. To nevím, co to je. Poslouchejte toto. Jak to bude vypadat v praxi? Stoupnu si k tomu hrobu a budu říkat, zemřela matka a do hrobu dána. To je tak, když zemře matka. Když by to byla Baba Jaga, tak se řekne, zemřela Baba Jaga a do hrobu dána. Siroty po ní zůstaly. A když třeba řekne otec nebo dědeček, tak to bude takhle. Zemřela dědeček a do hrobu dána, siroty po něm zůstaly. I přikázali každického rána a dědečka svého hledali. I želelo se dědečkovi těchto dětí sirotů. A duše jeho se vrátila a vtělila se v drobnolistý kvítek, jímž mohylu svou pokryla. Poznali dědičky dědečka ponechu, poznali ho a plesali. A drobný kvítek, v němž majíc útěchu, dědečkem, tam právě má být ta mateřinouška. Takže to tam tak trošku nesedí, to by se totiž všechno upravilo. To je jenom náčitek, rozumíte, to je jenom nahozený na hrubo. Třeba zemřela matka, sestra, dcera, babička, co tam máme ještě, manželka. A to všechno v jedné osobě, co se stává. Jo, protože každá ženská, poslouchejte mě. Já jediný, co nejsem, nejsem tchýně. Poslouchejte, nejsem tchýně. Nejsem tchýně, Kriste Pane, odpust hříchy, hříšnici, div, že smrt jí neomane, ejhle tuť polednici. Takže já jsem dcera, manželka, matka, sestra, snacha, ale nejsem tchýně ani babička. Co to jsem? Matka? Dcera? Sestra? Snacha? A ještě něco. Prostě. Takže na ty hřbitovy. To bude strašný biznis. Chápete? Já si udělám biznis plán. Nějaké, to už je potom, to už je jedno. Tak. Ať si dělají nějaký pokémony, jasně. Takže, dcera, manželka, jo manželka, matka, sestra, snacha, kamarádka, patriot, aktivistka. On to Mráz nechápe. Filip Mráz to nechápe. Bo, to jsme to dopracovali s tou mládeží. On to nechápe. Bo, to je jedno. To musíme brát, jak to je. Takový je život. Ne každý může říct,
jako to říká třeba Mozart. Mozart říká, Mozart prohlašoval, už je to ale hodně dávno. Mí Pražané mi rozumějí. A to já říct nemůžu. Já nemůžu říct, že mi Pražané rozumějí. To je prostě blbost. To říct nemůžu. Protože například Mráz, Filip Mráz, tomu Mráz tomu nerozumí. A přitom já jsem tak chtěla, aby mi každý rozuměl. To je strašný, pojďme se, Mráz. Hele, víš co? Dej si školení. Vlasenka, normálně, ano. A možná, když bude někdo chtít ledvinu, tak mu ji dám. Když si to ale rozmyslím. Ano, Tonda Marek mi rozumí. Hele, dárkyně krve nejsem, protože jsem měla žloutenku a tak ode mě tu krev nechtěli. Nebo co, já nevím, prostě jsem tam přišla a říkám, hele, já vám dám krev. Normálně říkám, v Německu, když byla akce, dej krev, jo, za dva. Nedostaneš nic, to ne, že bys něco za to dostala. Oni taky tu krev ode mě nechtěli. Protože říkali, helejte paní, to my nebudeme riskovat. Vy máte nějaký tady takový gen a nám by se to tady v Německu mohlo rozšířit. Rozumíte? Takže tu krev tenkrát, a to už je léta páně, 2000, třeba 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, já umím počítat, no ale počkejte, tak tu krev. Tak oni to, mi to nechtěli, ale to já chápu, protože koukli na mě, říkali, to je nula, to je absolutní nula. No, to není žádný Ačko, Bčko nebo AB, to je nula. Rozumíš? Froste. Brá, protože mě, víš, proč nemůžu říkat Filip Frost, protože mi to blbě vyslovuje. Tak já říkám Filip Mráz. To se hezky vyslovuje. Filip Mráz. Protože Filip Frost, protože se já poprskám. Když mám říkat tvoje jméno, Filipe, celá poprskaná. To je jako když vejdu ze sprchy. Chápeš to? Takže oni řekla mi tam tenkrát, že totiž nulu nebrat. Takže asi tak. To byly tenkrát ještě časy. To bylo krve všude plno. Plno krve bylo na ulicích, tam to teklo proudem, ta krev, no jasně. Rozumíte, takže oni říkali, helejte, nechceme tu krev. Nechceme ani tady ty vaše bílé krvinky, ani ty červené krvinky, ani RH faktory. Nechceme to tady vůbec. Vy se s tím pryč. Takže takhle to tenkrát bylo. Ale to už je dávno. Helejte, poslouchejte. Já se budu loučit. Ty jo. To je jako další lomový zubní kartáček na šířku a k tomu sebrat Sobolkovi zubní protézu, Sobotkovi. A Ferimu Háro, já jsem takový klůn. Na prošáku se vyprněte, hlavně se vám rozumíme my a pro mě jste jednička. Já jsem to věděla. Oni mi teď v té nemocnici říkali, vy máte nulu. A já říkám, kde? A oni říkají, no, máte nulu. Já říkám, ne. A oni říkají, jo. A tady vidíte to, je to potvrzení. Janíčka to říká, že jsem jednička a žádná nula. To je jasný. Hele, já vám se loučím také. Dobrou noc.
A co chci ještě říct? Budeme se modlit, andělíčku můj strážníčku, opatruj mi moudršičku, tatínčkovi zavídej, dlouho mě ho zachovej a hlavně dej, můj andělíčku, aby ti Francouzi to dotáhli do konce, aby vyhodili toho Macrona. Rozumíš? Macron pryč. Macrona v EU nechceme. Ano, ani v CR ho nechceme. Jasně, já jsem pro Toníka Marka taky nejlepší, že jo, já jsem nejlepší. Hele, takže počkejte, jo, ticho tam. Je, vyšílej, stále tohle mě fakt baví, mě to taky baví, Robine, mě to taky baví. Hele, podívej se, Robine, my jsme se neviděli asi 7 let. Ty kluku, jeden ušatej, jak ten čas letí, co? Hele, takže 7 let. 7 let jsem v Písku studíroval, ani se tam Robina nemiloval, jenom jednoho měl jsem rád a tu nám přebral kamarád. To je taky pěkně zmršená písnička tohleto. Nemůžu, protože už tady končíme. Já tady prskám. No, právě vidíš to? Vidíš to? Robine, je to hrůza, prostě. Hele, podívejte se, takhle, já vím, že to každý nemá rád. Ale tahle ta maska mě, to je taková moje maska, mně se to líbí. Moc. Já si taky umím naprdnout, rozumíš? Taky můžu dělat za gorku. Ne, třeba. No ale počkejte, takhle. Hele, doufám, že totiž Francouzi s tím Macronem zamávají. Mají tam takovou tu pěknou tradici, gilotina, říkám vám to něco? Tak asi tak. A teď oni budou dělat někde nějakou smlouvu. Merkel a Macron. Pozor na to. Pozor na ně. No, helejte, a poslouchejte se, a teďka poslouchejte se, slyšíte se, jo? Slyšíte se? Slyšíte? Já půjdu dolů, půjdu spát a počkejte, vy tohle víte, já jsem byla v knihovně, já mám knížky, já už se nebudu, už nebudu plakat. Já mám knížky, budu si číst. O různých věcech. Jasně, ta je suprová, tahle maska. Ani já nejsem tak suprová jako tahle maska. To je nejlepší na světě. Tuhle masku by měl nosit Trump. A vyhraje všecko. Bude mít řeč, okamžitě bude i řeč. Trumpovi. Když bude Trump normálně nosit tuhle masku, tak má řeč postavenou za 5 minut. Ha, ha. Tak, makarony. Jo. Přesně tak. Mileno, budou dělat makarony. To byl teda fór večera, hele, to ti řeknu. Takže, my jsme tam máme boxera ve Francii, máme Salviniho, v Itálii, máme Urbána, když už se teda bavíme o té politice, jo, a máme tady Okamuru. Takže já doufám, že to ten Okamura, já vím, jak to myslel, to já, Marek, já vím, neboj se, umím, jo. Hele, poslouchejte. Takže doufám, že náš Okamura, že ten náš Okamura to zvládne taky. Protože tohle je strašný, co? Je zajímavé, je, když zadáš do Google idiot, tak ti vyskočí Trump. Tak to si myslím. Já jsem Slovák. Já jsem taky boxer. Hele, Roman je boxer a Josef Novák
aby mu někdo pomohl. Běžte pomoci panu Novákovi, protože neví, jak na to. Tak já ti to teďka řeknu, Josef Novák. Rozepni si kalhoty a už to půjde. Jo, z těch zubů bude i seď. No samozřejmě, že mi tykají ty ptáku jeden. Tykej, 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 helejte, podívejte se, já už toho mám pro dnešek dost. Vy taky. A takže já se loučím, my se uslyšíme zase brzo. Teda já, vy mě uslyšíte a když se přihlásíte, tak já vás taky uslyším. To bude hezký. Takže uvidíme, jestli se uvidíme. Ten boxer je vazba, sám se vydal chudák. On se sám vydal, protože on věděl, že by to bylo jenom horší a horší, protože on by jim neutek. Jedině, že by si vzal masku, jako mám já masku, mě už nikdo nenajde. Rozumíš? Hele, škoda, kdyby přijel sem ke mně, tak já mu poradím, vem si masku, hochu, ne? Hranice tady nemáme, mohl přijet sem ke mně a zkoumat se tady u nás. My máme tady místa plno. Alebo u Robina Paliče. Tam mají místa ještě víc. Ještě víc. Tam už mají Itala. Tak by měli i Francouze. To není přece problém, že jo? Ital a Francouz, ty by si rozuměli. No nic, helejte, jo, takže on se vydal. Já jsem taky celá nějaká vydaná z peněz. Ach jo, helejte, bude měna. Utrácejte, co to dá. Nešetřete na sobě. Dobrou noc, Vlastičko. Chci vám říct, nešetřete na sobě. Kupte si tu zmrzlinu. Nebo kupte si ten párek v rohlíku. Když jdete na někde, no, kupte si to. Nesmíte na sobě šetřit, lidi. Manželce, kupí ty rohlíky. Kupí ty rohlíky a když ty rohlíky, kupí i máslo. Nešetři, všecko utratíme. Hele, lidi, mějte se krásně a dobrou noc. Ahoj. Ta la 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 di. Je, jsem chtěla, nevím, ha. La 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 la